Dobré ráno. Tak dneska tady máme šestý den. Jedeme se podívat do Calagonone, což je na východní části ostrova. Vlastně tam si budeme půjčovat lodičku a pojedeme 30 km po pobřeží normálně na pláže, na který se normálně bez lodi nedostanete. Od hotelu to je dneska asi takový 2 hodiny plus minus 200 km. Teďka máme tak něco kolem poloviny cesty za sebou. Jsme si teďka udělali malou zastávku na protáhnutí, na podívání a pojedeme zase dál. Ne. Co se týče auta po včerejšku, tak zatím všechno v pohodě. Musím zaťukat. A my budeme teďka pokračovat dál. Jsme přijeli do města Calagonone, jdeme do přístavu a tam si půjčíme loď. Tak a tohle to je naše loď, prej. Tak to jsem zvědavej. Ani jeden z nás nemá potuchy, jak se to řídí, jaká máme jet. Já bych chtěla, dáme tu malou. Dejte mi tu malou, prosím. Támhle jede nož, učí se, jak řídit loď. Já doufám, že to zvládne, jinak mě jebne. Stále se tamhle učí. Pán mu to všechno ukáže. Jak zaparkovat, zakotvit. Jo, bude to prdel. A jinak tam na tu horu dozadu, až můžeme jet takhle okolo. Tam jsou ty nádherné pláže, tak uvidíme. Vypadá to tady božsky. Umíš to? Jo. A umíš dávat ten motor a všecko? A my nemůž pomoct. Co teď? Čekáme, až nás pán tady vyveze, on se přeskočí na loď a jede. Kapitán? No. That's it? See ya! Konečně loď. A to tady úplně nádherný. Tak a jedem. Máme vlastní loď a takovejhle výhled. To je mazec. No. Tamhle takhle vzadu jsme vyjížděli z toho městečka a jedeme vlastně až tamhle takhle někam dozadu úplně. Teďka jsme tady zastavili na první zastávce
Nejlepší na tom tady všem je, že je tady 30 km pláží a zálivu, kam si můžeme skákat, koupat a můžeme takhle skákat dokonce i z lodí, protože tady je takováhle nádherná voda. To je úplně neuvěřitelný. Tak hop. Tak jo, placáka. Jste všechno postříkal. Super. První skok do moře jsem udělal já, který se bojím moře, a Merča furt nic. Jsem namazaná. My tady teďka takhle stojíme u tady těch skal. A to je nádhera, úplná nádhera. Takhle tady vzadu jsou jeskyně, do kterých se pak pojedeme nejspíš podívat ve 3 hodiny. Tak my jedeme dál. Tyjo, to je krásný. Kolem 20 km. A vlastně to město, ze kterého jsme vyjeli, je až tam takhle vzadu, až za tím druhým útesem. Tohle je další zastávka. I'm gonna pass it.
Bylo to náročný dneska, nádherný, ale náročný. My se možná ještě pojedeme podívat do jednoho městečka, co se jmenuje Orgosolo, kde jsou takový malby po barácích a tak. Ale nevíme, jestli se tam pojedeme podívat, jelikož to záleží na tom, jak to je všechno daleko a jaká tam je cesta. A když se nepojedeme, tak pojedeme nejspíš zpátky na hotel, no, uvidíme. Tak asi do Orgosolo nejedeme. Kvůli tomuhle se do městečka Orgosolo nedostaneme.
tak jedeme nám zpátky na hotel. Dneska budeme aspoň dřív v Sassari. Mě na plánu, my jsme ještě našli jednu cestu. Ale to taky je teda mazec. Tamhle mezi těma horama jsme se takhle proplejtali až tady nahoru, takhle sem. V tom Orgosolu teda ještě nejsme, ale jsme na cestě. A za nějakých 5 minut bychom tam měli dojet, tak se tam pojedeme podívat a pak pojedeme na hotel, teprve večer. Orgosolo je známý tady těma malbama, vůbec nevíme ani jeden, co to znamená, nebo proč tady jsou. Ale nejsme tady jediný turisti, teď jsme tady potkali taky už pár lidí, takže dobrý. Tak jsme zaparkovali v Orgosolo a to město teda vypadá z prvního pohledu teda nádherně. Hele. Takový zvláštní. Co? Tohle? Ale ten výhled na tu druhou stranu, hele, ty hory nádherně. Tady je normálně pomalovaný celý město, každý barák nebo každý dům je pomalovaný. Tady máme ženský. Tak centrum města tady je bláznivý jak v Neapoli, ale potkali jsme nějaký Čechy dokonce. Takovýhle výhled tady máme teďka momentálně na celý údolí nádherný. Nechci! Tohle bylo Orgosolo a my až teď vyrážíme na ten hotel. Tak už jsme zpátky na hotelu po strašně vyčerpávajícím dní, ale stálo to teda všechno za to. Ta loď byla úplně super. A Orgosolo taky teda bylo hezký. A zítra tady máme vlastně náš poslední den. A do týdny zatím čau.